Takže za malou chvíli nám začne 23. kolo první B třídy skupiny A. Dnes je sobota 29.4.2023, 10 hodin 12 minut. A bude se hrát TJ Střekov a FK Scheller Křešice. Tak, domácí budou hrát v oranžových dresech, hosté budou hrát v zelených. A rozhodčí jsou pan hlavní Feigl Jaroslav a na lajnách pak budou obsluhovat Stupka Josef a Holly Martin. Bien. Prostě ty Thank you.
Nemají dost míčů asi na to. Už tři zakopli, tyjo. Tyjo, oni jsou někde první, druhý, něco takovýho. Nebo něco takovýho, no. Podívám. No, pátý jsou. To si vím, že jsou někde na vrchu, no. Thank you.
Se zakoukal nahoru, ale už jsem ničeho vás tak netočil. Ty vole, škoda. Hej, chytí tady!
Ty vole, dobrá, ale. Takže góla dává hráč s číslem 15 Herold Jakub. Stav utkání Střekov Krešice, ne Křešice 0-1.
Thank you.
Počasí, ale to je hůl. Tak.
Zahraj!